Zdravím vás po de facto deseti dnech, kdy jsme doizolovali a provedli to zimní optimalizování a nepodařili se nám dvě stanoviště. Dvě stanoviště jsme zkrátka nestihli, s tím sněhem se zkrátka tisíce v blbě nasazují. Ale využívám toho času a celou tu zimu chci využít k tomu zodpovídání těch vašich dotazů. Já jsem za ně vděčný. Je to pro mě prostě náplň v uvozovkách toho YouTube kanálu, abyste vy dostali mé názory na vaše otázky. Dokonce bych se bránil jako tomu říct mé odpovědi doslova, protože opravdu nejsem nejchytřejší a mnohokrát vám budu sdělovat, že to má dvě varianty, i tři varianty. To znamená, že že například dnešním tématem je zimování. Suché nebo mokré? No, suché. Mokré. Přeložme to víc do češtiny. Zimování víc uzavřené, jak vidíte tady s nějakým kouskem igelitu de facto s folií na vrchu i v jednom nádstavku. Anebo zimování bez té folie s tím, že, že ta folie by měla být na vrchu, jo. Tady právě vám chci ukázat, že tyhle lanstroty vlastně máme špatně, i když jsem přítelem zimování nějaké takové střední cesty. Jo, když to řeknu, pojďme si ale ukázat, co to je zimování jako na mokro, tak to je teď. To znamená, že je podsítová podložka v horní poloze, to znamená, že tam vzduch nemůže. Pouze padá měl. Česna jsou hodně zmenšená. Jo, takže jsou tam česnové uzávěry. A e, strop je e, omezen vlastně e, tím igelitem. Jo? To znamená, že to včelstvo vlastně je e, v těsném kontaktu a někdo může říct, že to tu plesníví je to mokrý. Tak ano, je to mokrý, já na ně fouknu jo? a krásně uvidíte, krásně uvidíte, jak je to mokrý. To znamená, jak se na těch studených stěnách, tady to ještě nedošlo, ten rosný bod, toto ještě mírně, jak kdyby na teplou Ale tady vidíte, jak vlastně ta stěna je orosená, protože tady už dojde k té teplotě toho rosného bodu, kdy ten vzduch je nasycen nějakým množstvím vodních pár a ty při určité teplotě vykondenzují, při čím nižší teplotě. Takže ta stěna už je tak ochlazována, že vlastně to vykondenzuje a teče to dolů a vytéká to na ty podle, pod vložky. Hodně často při odběru měli, to znáte. Takže to je takový jako jedna z variant, ale můžu vás uklidnit, jestli by ten strop byl tady více prodyšný nebo méně, tak by se tady tohle většinou vyskytovalo. Jo? A když to ještě zatím trošičku zobecním, tak je skupina lidí, kteří bez jednoznačně upřednostňují. Prodyšný strop, noviny na vrchu, odvětrání vrchem, jinak je to špatně. Druhá skupina: chceme folie, folie celý rok, folie během zimy, jo, nedělá jim to problém. A ba naopak, chci, aby tam měli to vlhko, ty tropy, jak přednáší přítel Vidra z Brna. Já ty tropy tam mám na jaře rád. V té zimě nic moc, ale abych to dořekl, co mě přesvědčilo o tom, že se bavíme o velice niancích doslova, tak bylo to, že vlastně se uvádí, že včela během zimy ne, ne, v tom chomáči, ba naopak ji vyhovuje ta vyšší koncentrace toho oxidu uhličitého ona zimuje s vyšší koncentrací koncentraci oxidu uhličitého. Je to v literatuře, je tam až 10 100 násobná koncentrace, tam se to posunuje zkrátka o dost výrazný číslo. Mám to v literatuře, v, v polské literatuře, co jsme měli v čele voli v, v, učebnicích. Tak ba naopak, tam jednoznačně bylo prokázané pokusy, že zimují s zavřenými síty, protože je nižší spotřeba zásob, jak při otevřených sítech. Bude to tím, že těmi otevřenými síty více reagují na to vnější prostředí a vážilo se to ale za to zimní období, to znamená za ten listopad, prosinec, leden, únor, byly to tam čtyři, čtyři nebo pět měsíců. Jo? Každý se na to může dívat jinak. Jo, takže já opravdu nechci odsuzovat ani jednu z těch variant. Jak osobně tady vidíte, tak tady je zimování, bych řekl, prostě na mokro. A e, můžeme e, teď si ukázat, jak by bylo to zimování e, v úvozovkách e, na sucho. Jo, na sucho by bylo tak, že bych vzal riflovinu, textil, pitlovinu, jutovinu, něco, co má prostě v sobě dírečky. Jo má v sobě dírečky a položím sem ten nádstavek vlastně, takže to může prodýchávat neustále včeli, to jsme se asi shodnem, že opravdu to zateplení během zimy mám tady i tak, takže nejsou v kontaktu se zateplení, viděli jste, že jsou dole, de facto pod zásobama, takže zimují úplně perfektně. A protože se mě krmítko nechce nosit domů, tak na to položím to krmítko. Jo. kdo by chtěl být opravdu profesionál, tak by vlastně udělal to, že bych v tom nástavku otevřel očko. Já nemám očka tady v těch dřevěných, protože jsou většinou ty lanstroty ve vozech, tak tam prostě nemám očka. Jo? Takže kdo by chtěl být úplně profesionál, tak tohle krmítko bere domů. Jo. Bude ho brát domů. Jo? A položí na to tady tohle víko s tím, že to odvětrá tudy má předem. Jo? Protože tam nemám to odvětrání pomocí toho očka, tak spousta, například v Polsku, mají ty vnitřní víka a vnější víka. Vnitřní víka, ve kterých jsou ty otvůrky, oni otevřou ty otvůrky, položí na to papír, noviny, prodyšný, jo? a pak je ta vnější střecha, která má v sobě ty, ty ucpávky, které vysunou, dají tam ty větrací. Jo. A tady, když chci, tak to neznamená nic jiného, než že mám takový krmní čtverečky v těch krmítkách. Tady zrovna není opičák, takže podíváme se do druhého. Tady taky není, protože víte, že tady jsme nekrmili těmi krmítky. Tady jsme nekrmili, takže zkusíme najít tady vedle, jestli v některém... Ten určitě bude, ten čtvereček, nemáme čtverečky. Takže já zaběhnu pro čtvereček a tím čtverečkem, takzvanou pěti korunou, se to pozvedne, to víko, aby to mohlo proudit ven. Jo, to je všechno. Takže takhle máte ukázku toho suchého zimování. Posléze vlastně při oteplení, kdo nemá zaizolováno, tak podle počasí, podle oteplení, my co máme zaizolováno, tak podle vyběhnutí matky se dovnitř za všech časů, které byly, dali ty podušky, dali ty vlněné uteplivky, jo, takže tímto způsobem. Takže preferuji jednoznačně nezatepleno, jo, během té zimy, funkce korpory aláty, teplota, při níž to funguje, to znamená odvodnění výkalového váčku. Spotřeba zásob, zimní plodování, nemáte to samozřejmě všichni v izolátorech. Takže to všechno sehrává roli a preferuji nezatepleno až do proletu. Před proletem budeme probírat, co a jak, otevření česén, příliv toho teplého vzduchu, vydělání pocitových vložek klidně. Jo? A kdo chce, tak může zimovat zkrátka takhle vzorově na sucho. S tím, že většina z vás má očka, takže tady to očko je jako dobrá dobrá věc. Jo. E, nebo e, když tam chci nechat třeba i to krmítko, protože tady už ten rostný bod nevznikne na té, na té desce. To se promíchá ten vzduch a on tak nějak výjde ven. Jo. Takže když bych tam chtěl nechat to krmítko, tak jako tady, jo, tak vlastně další mým běžným zimováním je to zuru nohama. Když jsem krmil, když jsem krmil všude, kde jsem krmil normálně krmítkama, tak mám igelit na vrchu. dojdeme k dalším úlům, ukážeme si. Tady názorná ukázka. Takže tak je dneska moje nejběžnější zimování. Jo, a tím pádem ten mokrý igelit, tam bylo vidět, tady, tady není vidět, je, je, tady už to teče. Tady už to teče ta voda, co se vysrážela na tom igelitu. A bude, bude jí tady vedle jí bylo více. Jo? tak ta voda by se nevysrážela tady na tom igelitu, ale vysrážela by se až v tom krmítku. Vysrážela by se až v tom krmítku. Jo? Takže by šla přes to děrovaný, a tak dál. se v krmítku a spadla by do krmítka. Jo? Takže, takže, to, je, to je další varianta, kdy teda zimují běžně. Já mám všude ty krmítka, takže je to takový napůl. Takže jak jsem řekl, ten kompromis můj je, že ano, přes to krmítko, zejména u té 3934 za chvilku natočíme další stanoviště malinký, nebo popojdem tady na zahradě, tak tam vlastně jsou ty krmítka s folí na vrchu, s igelitem na vrchu, je na tom ta velká střecha, pro mě je to fajn, pro mě je to pohodlný, jo, a tím pádem co projde navrh do toho krmítka, což tam většinou ten vzduch se tak nějak tlačí, tak vlastně skonzenzuje a spadne do toho krmítka. Krásně 5. 10. března začnete mít v těch krmítkách té vody víc. A to je přesně znakem, že ty včely začaly plodovat. Na to si živě pamatují kdy prostě to bylo i znakem toho, jak dobře ty včely plodují, protože ten vzduch že jo, ohřívá se všecko, mají větší spotřebu, tudíž uniká více pár a tak dál, a tím se to vlastně sráží. Ale nepadá jim to na hlavičku, nepadá jim to na ty rámečky, neskrápí se to z toho igelitu vlastně směrem, směrem do toho úlu, kde by měli sezení. Jak se kdo z vás rozhodne, je to na vás. jo? s tím, že znova opakuji, preferuji. Nezatepleno, mám zatepleno, ale to zateplení není v kontaktu s tím chomáčem. Byť mám matky bez možnosti kladení v izolátorech, tak tady veškerý ta diskuze velká o tom zateplování je daleko, bych řekl, nepodstatnější. Jo? Není tak podstatná. Takže to by bylo k tomu mokrýmu, suchýmu zimování, jaký máme možnosti, jakým způsobem a na úlu nezáleží. Pojďme si teď udělat to zateplení suchý, mokrý krmítka u 39, 34, 39, 24.